sedíte na gauči. Kočka se najednou zvedne z druhého konce místnosti, přejde přes celý byt a vyleze přímo na vás. Ne vedle vás, na vás. Myslíte si, že je to náhoda, rozmar, nebo že jí je prostě zima? Není. Vědci desítky let sledovali kočičí chování a to, co odhalili, mění úplně všechno, co jste si o své kočce mysleli. Když na vás kočka leze, neděje se to náhodou. Je to signál, zpráva, rozhodnutí, které vaše kočka udělala vědomně. A poslední důvod, který vám dnes ukážu, vás donutí podívat se na vaši kočku úplně jinýma očima. Toto je 8 skutečných důvodů, proč na vás kočky lezou. A číslo 6 je ten, kterému nevěří skoro nikdo, dokud ho neuslyší sám. Důvod 1. Vy jste bezpečná zóna kočka, nikdy nevyleze na místo, kde se necítí v bezpečí. Nikdy. Instinkt jí to prostě nedovolí. Když vyleze na vás, vaše tělo se v tu chvíli stává jejím teritoriem číslo 1. Bezpečnějším než gauč, bezpečnějším než parapet, bezpečnějším než cokoliv jiného v bytě. Vaše tělo se totiž hýbe, dýchá, je teplé a hlavně reaguje. A přesně to kočka v přírodě hledá u druhého tvora, kterému věří. Živý, teplý, predikovatelný zdroj bezpečí. Jinými slovy, vaše kočka právě prohlásila, že jste nejbezpečnější místo v celém jejím světě. Důvod 2. Sbírá váš tep. Tohle zní jako věda z laboratoře, ale je to pravda. Kočky dokážou vnímat rytmus vašeho srdce a dech skrz tlapky a hrudník, na kterém leží. Když je jejich pán ve stresu, tep je rychlejší, nepravidelný. Kočka to cítí. Mnoho majitelů popisuje, že jejich kočka na ně vyleze přesně ve chvíli, kdy jsou nejvíc unavení, smutní nebo nervózní. Není to náhoda. Kočka reaguje na změnu vašeho stavu a instinktivně se přesouvá blíž. Ne proto, že by rozuměla slovu stres, ale protože nepravidelný rytmus u ní samotné spouští potřebu se přiblížit a uklidnit zdroj. Důvod 3. Váš pach potřebuje aktualizaci. Kočka má na tlapkách, na tvářích a na bázi ocasu žlázy, které vylučují feromony, její osobní chemický podpis. Když na vás vyleze a otřese, neudělá to jen jednou. Hlavu, bok, ocas postupně vás celého přepíše svou vůní. Tohle není mazlení v lidském slova smyslu. Je to označení majetku. Kočka vás doslova prohlašuje za svého. Pokud jste byli venku, byli jste u někoho jiného, nebo jste se převlékli, kočka to okamžitě pozná a naléhavost, s jakou na vás leze, prudce stoupá. Musí vás rychle přepsat zpátky. Důvod 4. Napodobuje kotě, kterým už dávno není. Když na vás kočka vyleze a začne hnízd tlapkami, vrací se doslova do prvních týdnů svého života. Tomuto rituálu se říká mléčný krok. Kotě takhle stimulovalo mléko u matky. Dospělá kočka to dělá jen tehdy, když se cítí přesně tak bezpečně jako tehdy. Je to nejvyšší kompliment, jaký vám kočka může dát. Ve chvíli, kdy na vás leze a hněte, se ve své hlavě na pár minut vrací zpátky do dětství a vy jste ta osoba, u které si to dovolí. Důvod 5. Vy jste teplota, kterou hledá kočky, mají tělesnou teplotu o pár stupňů vyšší než lidé a jejich metabolismus je nastavený tak, aby neustále hledali teplo. Vaše tělo je pro ní doslova živý radiátor, který se navíc hýbe a nemusí se zapínat do zásuvky. Zajímavé je, že kočka nevyleze na kohokoliv. Vybírá si osobu, jejíž tělesné teplo a rytmus dýchání jí vyhovuje nejvíc. A časem si tuto osobu zafixuje jako svůj oblíbený zdroj tepla, na který se vrací pravidelně, i když má v bytě 10 jiných teplých míst. Důvod 6. Ten šokující důvod kontroluje, jestli jste v pořádku. Tady přichází ta část, které lidé nejvíc nevěří. Kočky ve volné přírodě nežijí v párech ani smečkách jako psy, ale přesto si u lidí, se kterými sdílejí domácnost, vytvářejí něco jako sociální monitoring. Když je člověk dlouho nehybný, tichý nebo se chová jinak než obvykle, leží déle než obvykle, je potichu, nereaguje, kočka na něj vyleze a zůstane na hrudníku nebo v jeho blízkosti. Není to náhoda dnů, kdy jste nemocní nebo smutní. Kočka doslova kontroluje, jestli jste funkční. Pokud něco není v pořádku, přiblíží se a zůstane blíž, než je obvyklé. Majitelé po celém světě nezávisle na sobě popisují úplně stejný vzorec. Kočka, která normálně spí sama, si najednou v den, kdy jste nemocní nebo naštvaní, lehne přímo na vás a nehne se odtamtud hodiny. Tohle chování nemá nic společného s pohodlím, je to hlídání. Důvod 7. Vaše klín je nejlepší úkryt v bytě. Z pohledu kočky nejste jen
teplý povrch. Jste taky úkryt. Kočičí instinkt jí říká, aby vyhledávala místa, kde je chráněná ze všech stran kromě jednoho směru. Váš klín, hrudník nebo prostor mezi vaším tělem a opěrkou gauče přesně tuhle podmínku splňuje. Je to stejný instinkt, kvůli kterému kočky milují krabice, i když jsou na ně evidentně malé. Vy jste jen mnohem pohodlnější varianta krabice, teplá, měkká a schopná ji chránit před imaginárním útokem ze všech stran. Důvod 8. Chce vaši pozornost. A to hned teď. Když jste zabraní do telefonu, notebooku nebo knihy, kočka to vnímá jako urážku. Nedíváte se na ni, nereagujete, jste mrtvý zdroj pozornosti. Vyleze si přímo mezi vás a předmět, kterému věnujete čas, protože z jejího pohledu neexistuje nic důležitějšího, na co byste se měli dívat, než je ona. Není to žárlivost v lidském slova smyslu, je to jednoduchý požadavek na prioritu. A vaše kočka očekává, že mu vyhovíte. Takže až na vás příště kočka vyleze uprostřed noci, uprostřed práce nebo přesně ve chvíli, kdy jste nejvíc unavení, vězte, že to není náhoda. Je to rozhodnutí, které udělala na základě instinktů starých tisíce let. Pokud jste se dozvěděli aspoň jednu novou věc, dejte like a napište do komentářů, který z těchto 8 důvodů sedí na vaši kočku nejvíc. A pokud chcete vědět, co znamená, když vás kočka olízne, sledujte kanál, protože to je ještě podivnější příběh, než byste čekali.